Pět, čtyři, tři, dva, jedna, jeden. 50 horizont left full, váže pravá jedna, 70 levá dva, váže pravou jedna a 50 brzda, retarder je zleva. Retarder je zleva, váže pravá dva, čtyři, teď pravá dva, čtyři a 30 brzda, levá tři delší, váže pravá dva, do brzda, pravá čtyři. Pravá dva, do brzda, pravá čtyři, 70, pro brzdy, levou tři po levu, a brzda pravá 7 od bod stopa. Pravá 2, 150, brzda levá 6 tač. Levá 6 tač. 50, pravá 6 tač. Teď pravá 6 tač. 100 a brzda levá 6 ne, levá 6 ne. 100. Pravá 3, 3. Teď pravá 3, 3. 50 levá 3, váže pravou 4, váže pravou 4, 50, levá 3 kat trochu, doprava 3 minus drž, 100, horizont right, váže pravá 2, 200 les, levá 2 a 50, pravá 3 kopne a 100, a bude brzda pravá 5 do levý 2, 70 levá 3, levá 3, 200, levá 2, 200, levá 2, 30, pravá 2 a 50, brzda, levá 3, 2, 5, ne, levá 3, 2, 5, ne, 50, pravá 7 bude, pravá 7, 50, levá 6, levá 6, 150, pojď, pojď, pojď. 150 pravá 3, váže levá 3, komprese drž. Levá 3, komprese drž. 50 horizont full, 70 pravá 3 přes horizont a 70 brzda levá 6. Teď pravá 3 přes horizont a 70 brzda levá 6. 30, levá 2 a 150. Bude brzda pravá 8, kosa za gumu. Pravá 8, kosa za gumu. Výjezd levou 3 ne. Výjezd levou 3 ne. 30 levá 2 odboč, 50 horizont full a před odbočkou brzda levá 6 kat. Brzda levá 6 kat. 150. Pravá 5 kat, teď pravá 5 kat. 50 horizont right a do cíle full, 70 horizont left full a cíl. Aby tam nebyl šutr, víš? Já taky jsem selek, ale neubral jsem. Ne, udělal jsi dobře, dobře jsi to udělal. Ach jo.